Dobrý den, tady máš Borec, vítám vás u další videa ze hry Ratchet a Clank a mám nové brnění. Takže jdem na to. Budeme tam, kde jsme minule skončili, což já si ještě budu muset Já si tady musím koupit víc, abych měl. Takže jdeme na to. Takže jsme tady, takže my jsme skončili tady, takže jdeme na to. Checkpoint. Máme checkpoint, takže dobrý. Mimochodem včera, nevím, jestli se vám to video líbilo, já jsem ho tam poslal, nevím, jestli jste se na něj vůbec ještě koukali. Jestli jste na něj koukali, tak počkej, co jde. Tamhle parchant, takhle, ty kurvo. Tamhle seš, tak pojď si na mě. Ty, vůbec. Trošku jsem ti to zničil, nevadí. A co vy tady mě budete otravovat? Co ty? Ty vole, co dělá? To mluví jazdí, takže, počkej, jo, chcípni, teď. Až teď chcípneš. Ani no tak ona sice vypustila roboty. To jo, to nezaručuje. Dvě nevypustila, a tamhle to. Dřevy. A tamhle. Chcípni. Co je? Ne, proč? Já to nestihnu. Já jsem takový ve menoskachny. Ne, já jsem takový debil. Ne. Jo, dobře. Chcípni, žábo. Co na mě čumíš? Ani ses na mě nekoukal. Jsem hezký, že? Co? Neser mě, tak chcípni. Jo, dobře. Co vy? Tady potřebujete něco? Účty, jo, zaplacení elektriky, jo, to nezačte zapomněli, zcela dost. Jo, paráda. A co vy? Ne, já jsem tady sám. To jsou čorky, vodku. Tady. Co vy? Jsem máma, a lámu zůstanu. Ty vole, já jsem to prohrál. Já jsem taková lama. Ale je to i těžký. Třeba tady chcípnou všichni, nevím, jak chránit parchanty. No. Ty vole, ne, chcípni. Ty budeš chcípnout, ty chcípneš. To je Borec, Andrý, hypokondří. Takhle, nechce být. No jo, takže paráda. Co máš? Seržant, ale mě nezajímá nějaký seržant. Ty vole, chcípněte, mě to nebaví. Už to dodělám, tohle mise je strašně dlouhá. To mě nebaví, tady pořád sedět a střílet. Jako nějaký úchyln. Ratchetovej. Ježiši, ty jsi mi zničil robota, jo? Tak to ti dal voli. Co ty? Ty vole, ty jsi parchant. Tamhle ten, jo, hele, 2. A ty chcípneš dřív, než mám. Ty taky chcípneš dřív, než oni. Já mám 2 vypadky. Počkej, je to se mnou brácha, haha. Zegna, sedí na gauči. Co jinýho? Vtipky. Ne, nestřílej do mě, ty parchante hnusnej. A vy taky do mě střílíte? Shakira. Hvězdičky, máte po hvězdičkách. Co byli? Co ty? To je poslední robota, tak nečum.
Mám tady posledního robota. Fakt. Jo. Fakt. Kolik jich ještě přilítne? Jo, takhle by na mě. Tohle určitě zabije, ale tyhle byly přednější. Tyhle byly přednější, to je jasný. Protože to jsou malý. Pojď ty parchat. Ne, oni už mi je zabili. Ne. To se mi nelíbí. To se mi nelíbí. To se mi nelíbí. To není hezký. To není hezký. To není hezký. Moc to není hezký. To se mi nelíbí ve jméno z kachny. Jo, takže debil. Ve jméno z kachny. Já jsem takovej retard, že už to víc nejde. Co já s tím? Ty vole, já nevím. Fakt, co teď dělat, jako. Co teď budu jako tady v tom kole dělat. Ne, ještě ne. Ještě chvilku. Už natáčím asi 6 minut, jo. Jinak v pohodě. Fakt neumí to nic, že jo. Jsem lama, ale zůstanu. Ty vole, co? Jo, já jsem chtěl nastoupit do lodi, akorát, že můj robot. Fuh, jo. Phoenix. Ach jo. Fakt. Takže jo, jsme na Phoenixu. A já teda nevím, co budu dělat. Asi budu končit. A mimochodem ještě jsem byl v takovém, jak jsem natáčel, asi druhý díl. První jste neviděli, protože to jsem dělal za kamerou. Ještě víte, co ty zmrde. Tak jo. Takže tady mám asi někde trofej. Tady cvičí. Tady jsou trofeje. Jo. Moje první trofejka. Měl jsem jich tady sice víc, ale prostě se nedá co dělat. Pak jich tady bude mnohem víc. No jo. Co, to počkej, mě tady zavřelo? Nedomí. No jo, takže tady to ještě vám ukážu nějakou taková plazmovka, jak svině, že jo. Takže já se s váma rozloučím, že jo. Takže se s váma loučím a to byl váš Borec. Čau.